Tak já mám odstartováno, holky už běží. Na základě všechno v pořádku, odběhl zákony taky v pohodě, tak uvidíme se s tím holkou ještě dál. Zabereme ho! Voda už máme zestroje, ještě na to počáváme, už to bude v pořádku. Odběhlat se hranice a pojďme si také. Ach, už je to tam.